I kdyby tvůj cíl jen krůček vzdálen byl, jdi za štěstím. I kdybys byl málem sám, před sebou jen doufám. To, že se začíná probouzet kulturní dům ze svého mnohaletého spánku, jsme vás již informovali. O to více nás těší, že vám můžeme ukázat další velkou akci – Festival ve městě, který se uskutečnil pro širokou veřejnost před kulturním domem. Jak se akce vydařila a jak jsou spokojení s návštěvností, jsme se zeptali pořadatelů. S účastí jsme spokojení hodně, jsme překvapení, že přišlo tolik lidí, i když je to první ročník, a určitě budeme v tom pokračovat a můžou se lidi těšit na další ročníky takovéhoto festivalu s bohatým programem. Jaké jsou takové ty největší hvězdy, které tady hrály? Tak když vezmu pozdní sběr, ten nám to tady rozproudil, bylo to krásné večerní vystoupení, Bokomara nebo Zoniga, Karel Emanuel Gott a Maxim Turbulence nám to rozproudili v sobotu ráno. Velice zajímavá pro děti byla pěnová party, která přilákala hodně těch děcek hlavně. Na obličej, určitě to byl i skákací hrad, samozřejmě Maxim Turbulence, zatančit přišly aktivity i NCOD, takže tam byla hodně hojná účast dětí a rodičů. Z těch dvou dnů, co byl takový nejběžnější a nejhezčí zážitek? Tak určitě to byli žadoviáci, protože jde vidět, že lidi pořád poslouchají dechovou hudbu a že je to určitě největší top. Poslechnout si kvalitní muziku spojenou s doprovodným programem přilákalo spoustu Břeclaváků. Program byl rozprostřen do dvou dnů a díky tomu se před kulturním domem vystřídalo spousta hudebních žánrů. Samozřejmě se nezapomnělo i na ty nejmenší, kteří si taktéž užili festival ve městě. Návštěvnosti festivalu ve městě vidí pořadatelé, že jejich záměr má smysl a proto chtějí v oživení kultury Břeclavi pokračovat. Co pro nás tedy připravují? Do budoucna připravujeme konkrétně 30.10. Šlágr parádu. Těšit se můžete na umělce na Frantu Uhra. Účast přislíbil Pedro Hurdes, Martin Motýl a samozřejmě Veselá trojka. A co dalšího můžeme očekávat? Připravujeme břeclavské povídání, kdy si budeme povídat nejenom s umělci, ale i s místními podnikateli. A už máme kalendář této události, ale víc asi neprozradím.